Jako použití pravidla 2P, počítej a přemýšlej, si ukážeme příklad, kdy si chce domácnost pořídit vybavení za 50 000 korun. Zvažuje tyto varianty. Varianta 1. Celou částku spoří. Varianta 2. Celou částku si půjčí. Varianta 3. Kombinace spoření a úvěru. Předpokládejme, že domácnost je schopna měsíčně spořit nebo splácet částku cirka 1200 korun. Varianta číslo 1. Bude-li domácnost spořit 1200 korun měsíčně při 2% ročního úroku z vkladu, naspoří částku 50 000 korun za 41 měsíců, to je za 3 roky a 5 měsíců. Srážková daň bude činit necelých 100 korun. Varianta číslo 2. Podle jednání je banka ochotna půjčit částku 50 000 korun na 8% roční úrok. Při výpočtu splátkového kalendáře na dobu splácení úvěru 48 měsíců vychází měsíční splátka na 1221 korun. Celkem by tak domácnost za úvěr v průběhu 4 let splatila 58 608 korun. Varianta číslo 3. Domácnost bude rok spořit 1200 korun měsíčně na spořící účet s 2% úrokem. Za rok a spoření 1200 korun měsíčně naspoří 14 557 korun. Z úroku 157 korun jí ovšem banka strhne 15% jako srážkovou daň, to je 23 korun. Potom si domácnost vezme úvěr ve výši 35 500 korun na 33 měsíců a bude splácet 1202 korun měsíčně. Celkem za úvěr splatí 39 660 korun. Je dobré předem zvážit, zda při pořízení věci jít cestou spoření nebo úvěru nebo cestou kombinace obou. Každá varianta má své výhody a své nevýhody. Zatímco peněžní náklady se dají předem spočítat, to, jestli je věc k dispozici hned nebo až za několik let, může být vnímáno individuálně. Je možné se rozhodovat, zda dát přednost dřívějšímu pořízení věci na jedné straně a na druhé straně vyšším finančním nákladům, anebo zda dát přednost nižším finančním nákladům a pořízení věci odložit. I tady zjevně platí, že čas jsou peníze.